dotlačíme ho na místo, který je volný, kolo položíme a můžeme běžet a běžíme úplně stejně. Běžíme tady, jak jsou ty šipky, aby to měl zde pak každý stejně dlouhý, tak hezky to oběhneme až sem. A bude tady, se, se vyhlašovat běžíme, jo, pardon, tady běžíme úplně dobrý, stejně jak na začátku, jo? Takže tadyhle zde pak běžíte rovně úplně stejně. Je vám to tady takhle otevřeme. Jo, budu to běžíš za Rubíkem, jo? Takže takhle naběhnete sem. Jo. Ale Rubík poběží tak rychle, že mu tak možná zavádám. Takhle tamhle přesuneme na druhou stranu. Takže ještě jednou. Nezapomeňte na to, že na kolo nasednete tady. Tady budu stát já. Já jsem pěkně přísnej, skoro jako pes. Takže vás tady ještě zastavím a kdo bude nasedat na kolo dřív, tak ho tady nějakým způsobem.